fotbalový týdeník přináší Cesty za dobrodružstvím. Podívejte se s námi na záběry z míst, kam mnoha člověka dosud nevkročila. Ztracený svět Jižní Ameriky. Zde ve stínu majestátního vodopádu snůží dosud neobjevené rostliny a živočichové. Kdo se odváží vstoupit na toto nehostinné místo? Ano, náš dnešní hrdina Charles Muntz. Svou vzducholodí Kouzlo dobrodružství přistál oblíbený průzkumník v New Hampshire a zakončil tak roční expedici do ztraceného světa. Vzdušné plavidlo si navrhl Muntz zcela sám. Je delší než 22 policejních vozů seřazených za sebou. A zde už přichází náš mladý dobrodruh, jako vždy v doprovodu svých věrných psů, pro které upravil interiér vzducholodi. V přepichově zařízeném vzdušném paláci se nalézá nejen vana pro psí koupele, ale i psí běžecký pás. Není divu, že se Muntz stal vzorem pro nejednoho běžného občana, když říká... Dobrodružství nečeká! Čím nás Muntz oslní tentokrát? Pánové, představuji vám monstrum od vodopádu snů! Ježkovi oči, to je pořádná obluda. Ale co to? Vědci říkají ne. Asociace amerických průzkumníků obvinuje Muntze z podvrhu. Ne! Členové představenstva vyloučili Muntze ze svých řad. Zostuzený Muntz se chystá zpět k vodopádu snů a přísahá, že uloví to monstrum živé. A přísahám, že ulovím to monstrum živé. A nevrátím se dřív, než tak učiním. A tak se náš průzkumník vydává očistit své jméno. Šťastný let Charlesi Muntzi. Hodně zdaru při lovu monstra od vodopádu snů. A zde je Charles Muntz u kormidla své slavné vzducholodě. Přelétává Mont Blanc. Přelétává Grand Canyon. Přelétává Mount Everest. Oblétává Mount Everest. Existuje něco, co by nedokázal? Vzhůru do oblak. Ano, jak sám Muntz říká. Dobrodružství nečeká. Mluvit? Hele, já nekoušu.